No, jdeme na to asi. Otevřít, prosím. za pěkný večer. Dále bych jim chtěl popřát, aby ty následující měsíce pro ně byly tak úsměvné, jak doteď. To nejhorší je čeká, jednou to přijít muselo. A vám všem bych chtěl popřát příjemné a pohodové svátky vánoční. Děkujeme moc, že jste přišli a těšíme se zase někdy, asi, na další akci. Chceš něco říct, Kubo? Teda, pojď to? Ne? Dobře, tak fakt děkujeme a mějte se. Šťastnou cestu domů.